V tomto okamžiku byl třetí dostih dnešního programu Memorial Josefa Šacha handicap čtvrté kategorie na 1800 metrů odstartován. Po startu jdou do čela dostihu aktéři z vnější strany startovních boxů, konkrétně tam jsou vpředu Filipína s Rabbit Focusem, středem pole také Monte Puccini a při bariéře začínají nejrychleji Ondreáš a úplně u bariéry Singapore Spice. Teď je to Monte Puccini před Rabbit Focusem, na třetí pozici se tam prosmíkla Rumba, která se tam dostává vedle lídra, vedle Monte Pucciniho. Po prvních stovkách metrů tedy Rumba nakonec přebírá vedení před Monte Puccinim na druhé pozici, třetí je tam za nimi Singapore Spice. Dále pak následují Rabbit Focus s Ondreášem, ve středu pole je to Filipína, s Filipínou také sásková favoritka Candle in the Wind a s nimi i Surikata z Herbeboa. Dále pak v zadní části pole jsou to Marker Sun, na konci pole Dakar. Koně jsou na začátku lahovického oblouku, v čele dostihu tedy Rumba na druhé pozici Monte Puccini. Průběžná třetí pozice tam patří Ondreášovi, na čtvrtou se posouvá Rabbit Focus, dále je tam za ním na páté pozici Singapore Spice, šestá Filipína, ve středu pole pak sedmá Iovin, za Iovin je tam Straight Singer a při bariéře Herbeboa, dále pak v té další části pole točí do finiše vzadu Marker Sun a Dakar na poslední pozici se Surikatou a Determis. Koně jsou ve finiši posledních 500 metrů do cíle, v čele dostihu na bariéře Rumba, na druhé pozici je to vedle něj Ondreáš, středem dráhy se snaží prosadit Singapore Spice, úplně změšku ze zadu pole přichází s koncovkou Determis. Posledních 300 metrů do cíle, teď ve středu dráhy na špici Singapore Spice, za ním útočí Surikata, zvnějšku se blíží Determis, dále je tam ještě ve hře Ondreáš, ale je to Singapore Spice, Surikata a Determis má nejsilnější koncovku a zdá se, že v tomto rozstihu vyhraje Determis, je první Jiřina Andrésová, je žokejkou, Determis první, Singapore Surikata druhá, Singapore Spice třetí, čtvrtý zřejmě Ondreáš a pátá Iovin, takové by mělo být pořadí na těch dalších pozicích v cíli třetího bodu dnešního programu. Zatím neoficiálně tedy v tomto rozstihu zvítězila klisna číslo 14 Determis, pro kterou je to druhé vítězství v řadě, no ale především je to 50. vítězství její jestkyně Jiřiny Andrésové, která se tak stává žokejkou.